Málo kdo by tomu věřil, ale nejen Bobista, ale i celý Extatus dokázal nakonec zvítězit. Takže já ti gratuluju, Peťo, a jak v táboře Extatus teď panuje nálada. Vy jste sice teda nepostoupili, viděli jste to, ale nakonec se loučíte vítězným zápasem, takže jaké jsou pocity? No tak díky moc. A nálada je asi taková, že po té pevní game, kdy jsme se jakože na pomoci jakože nesnažili, a bylo to jakože jenom for fun, tak ta nálada jakože fakt jakože hodně pozitivní. A nevím no, zatím to jakože fakt v pohodě. No ale to byla docela studená sprcha, ne, ta druhá hra? No, my jsme chtěli jakože plánovali jsme jakože pokračovat s tím jakože malinkým jakože, nevím, jakože neúplně vážným gameplayem. Ale pak to nějak nevyšlo, tak jsme si řekli, že to musíme jakože cáhat jedno, tu třetí game. Mm-hmm. Jak vůbec hodnotíš celý tenhle ten split? My jsme se tady o tom spolu bavili, než jsme šli do liveu, to znamená, jak budeš ty vzpomínat na letní Masters ligu z pohledu hráče, Extatusu? No tak jakože jako nováček, si myslím, že to je jakože fakt jakože velká zkušenost. Myslím si, že mi to jakože fakt jakože hodně ukázalo, jak to jakože vypadá, normálně takhle na profesionální scéně a myslím si, že mi to jakože hodně dáno do dalšího. Možná i do dalšího splitu, že pokud možná bude kšet znova hrát. Mm-hmm. To jsem se tě chtěl právě zeptat, jak vlastně funguje celý tým Extatus. Dejme tomu, že vlastně ta sestava byla složená díky slotu právě z minula. Všichni víme, že tým Brut, který vlastně opanoval tabulku na prvním místě, tak tam má tři hráče právě z loňské sezóny. Takže jak ty ses dostal pod kouče Zizoua? No tak já jsem se tam dostal díky kamoše Jošiho, protože pevně ta sestava jakože úplně celá spadla, koně ta Jolua, po SOA, si myslím teda. Tak potom se tam skládal úplně celý nový tým, tak mě potom pozval Yoshi a pak tam bylo hodně jakože střídání hráčů a tak dále a pak to nakonec skončilo takhle no. Nakonec vyhrál Bobista, zvítězil. Nakonec vyhrál Bobista, no. Jo, řekni mi prosím tě, jak jsi vymyslel tady tenhle nick, je docela unikátní, bych řekl na scéně. Líbí se nám, takže rád jezdíš na bobech nebo? To je jméno od mojej mamky, protože mamka jakože originálně měla tenhle účet, na kterém teďka jsem. Je to její jméno, co vymyslela. Počkej, ale to... pak. No ano, mamka hrála LOLko v sezóně 2 a 3. A potom s tím přestala, tak mi dala ten účet mě a já teďka to jméno mám jakože až do konce. No. Takže Bobistová mamka najednou se dostává na radar československé scény. Bacha na to, dalo Hitpoint Memes. Ty bláho, kolik je mamce? Mamce je teďka 39. Jo? A Facebook jo. Má? Facebook nemá. To je škoda. Nebudu říkat. A no. Pojede na Legends? No to je super, tak to je bomba. Takže ty vlastně takhle převzal rodinný víceméně podnik a teď jako Bobista víceméně děláš mamce radost? Tomu... No tak ona je strašně šťastná, když dívala se na každý zápas, co jsme měli. Strašně mi fandí, když vyhráme. Mamko Bobista, my tě zdravíme, my jsi na gamingu, dojít na Legends. To je bomba, no ne, jakoby super, to je Tyogo, tak to sně Peťo příjemně překvapil, to je příběh, který fakt by se mohl tesat, tak to je paráda, že tě podporuje a ještě hraješ na jejím účtu. Takže ty ho vlastně boostuješ. No, tak hele, jakože neplatí mě, takže nevím. Jak ti neplatí a dává ti najíst? No, aspoň to jo, no. No, tak aspoň to je potřeba. To je. Hele, super, no tak hele, to já bych řekl, že tady tenhle rozhovor teď zboural. Kdyby jsme měli český ready, tak to je perfektní, tak to je super, to si určitě užije i tenhle ten rozhovor. Kdybys měl vyzdvihnout nějakého svého spoluhráče, tak kdo si myslí, že kromě tebe samozřejmě ještě jakoby měl největší zásluhu na tom, že vy jste nakonec urvali ty tři hry? Tak asi myslím, že celkově všichni, a tak asi tu poslední kem asi nejvíce Motýlek a asi Shine, no. Když jsem si myslím, že oba dva zali jakože fakt jakože hodně a potáhli to, já jsem nedělal. Myslím, že jsem dělal jakože moc skoro nic, tu třetí game, aby se přiznal. Mm-hmm. Ale jinak jakože myslím, že i celou ligu, myslím, že všichni dělali jakože velký improve a je to v pohodě. Mm-hmm. A jak velký impact má právě váš trenér Zizou? Protože jsou tady týmy, které třeba trenéra nemají. My jsme tady zmiňovali, že zrovna tým Brut, vlastně to jsou jenom hráči, kteří jsou bez coaching staffu, tak jak na vás to mělo jakoby dopad? Protože si myslím, že radíme docela dost zkušenej, co se týká tady tohle koučování. Tak ohledně draftu nám asi docela fakt hodně pomohlo. Jakože i mindset nám hodně pomohl, dává nám i nějaké příspěvky na helpování mindsetu a že abychom cvičili. Což abyste nejintili, že? Dalo by se říct. Ale nebyli jste sprostý, jako, že? Na streamu? No to hlavně, no, ať jakože nepíšeme nikde. To vám říká, se ti zlou díva. To je, ale no, já to znám, nechoď nevím, na party, no. Ještě bys někoho zmátil. Hele, chci tě samozřejmě se svýma spoluhráčima pozvat na Legends, nevím, jestli plánujete, protože každý hráč Masters ligy má vlastně lupen tady do světa zajištěný, takže přijdeš se podívat nebo budeš sledovat jenom z doma? Tak většina hráčů přijde na Legends, já ještě nevím, jestli to takže plánuju, ale uvidím, no. Asi, ale chci teda jakože fakt jít.
A obecně jakoby tým plánujete zůstat ještě tady určitě do konce roku, možná nějaký turnaj budou na české scéně, takže jaká je budoucnost Exatusu podle tebe? To ještě není jasné, protože někteří hráči šetujou ti do ostatních týmů, někteří plánují zůstat, ale ještě to není jasné. No. Já jsem slyšel, že Ovčák teď má nabídku z Gin Airu, tak uvidíme. Kdybys mohl pozdravit diváky nebo vzkázat něco svým fanouškům mamince, tak máš teď příležitost a ještě jednou gratuluju k vítězství týmu. Podle mě dost tuhletu hru s váma podcenil a je super, že vy jako tým, který jste nepostupili na Legends, jste ukázali, že v lize máte místo. Takže já vám budu držet palce a teď je tvůj prostor. No tak já chci poděkovat hlavně mamce a tačkovi, se dívají, divákům, co nás podporovali, doufám, že celý Split. A říkám vám, že se improvnem, že to bude fakt lepší, že se budeme snažit, abychom šli i další Split. A od té doby se to bude hlavně jenom improvovat a nic jiného. Super. Peťo, já ti ještě jednou gratuluju k vítězství. Tohle byl Bobista, vydržaj, pionier, zdravíme maminku. A teď samozřejmě jdeme na to nejdůležitější.